Po absolutoriu na Brněnské JAMU v roce 1964 působil nejprve v Pražském divadle Jiřího Wolkera 1964 až 1975. Poté do roku 1980 působil v Brněnském divadle Husa na provázku. Od roku 1980 je členem činohry Národního divadla v Brně, kde v letech 1990 až 1997 pracoval ve funkci šéfa jeho činohry. V roce 1969 se stal spoluzakladatelem experimentálního Bílého divadla.